Vítejte u lednového videozpravodaje. Nový rok, nové výzvy, nová předsevzetí, tak se na to pojďme podívat. Určitě víte, že se připravuje projekt obalovných živičních směsí, takzvaná asfaltovna. Projekt počítá s tím, že veškerá intenzita dopravy bude přenesena na obec Branišovice, což je cirka 156 jízd nákladních vozidel denně. Jako starostové obcí z regionu se dlouhodobě snažíme zadržovat vodu v krajině a vysazovat stromy. Je logické, že je tento projekt do okolní přírody nevhodný, protože Leskoun je jediný zalesněný kopec v širokém okolí. Odevzdal jsem proto petici z 2008 podpisy jako nesouhlas lidí z regionu s daným záměrem. My tři králové jdeme k vám, štěstí a zdraví vinčujem vám. I letos chodili naši malí koledníci, jedna skupina pro Branišovice, druhá skupina pro Vinohrádky a vybralo se rekordních 24 267 korun. Děkujeme. Pěvecký sbor při ZŠ Olbramovice si pro nás připravil tříkrálový koncert. Atmosféra byla neskutečná. A po třech králích nastal čas zbavit se vánočních stromků. I letos jsme pro vás zajišťovali svoz a seštěpkované stromy pak využijeme pod obecní zeleň. Konala se valná hromada hasičů a nechybělo také udílení nejvyššího ocenění. Řád svatého Floriána si za mnohaletou a obětavou práci odnesl Zdeněk Peca a Josef Hlaváček. Udělena byla také záslužná medaile českého hasičstva pro Jana Pecu. Díky za vaši službu. V lednu jsme šli také dvakrát k volbám. V prvním kole prezidentských voleb byla volební účast v Branišovicích 68,62% voličů a v druhém 71,81%. A to už je z dnešního videa zpravodaje vše a já se budu těšit příští měsíc. Na viděnou!